Jízdou vlakem s nostalgií z Plzně až na hranice si lidé připomněli 30. výročí páru železné opony. Na hraničním nádraží Železná Ruda Alžbětín a Bayerisch Eisenstein na ně čekali i němečtí sousedé, od kterých je kdysi odděloval ostnatý drát. Sešli jsme se po 30 letech svobody v naší zemi a potom, co 30 let trvá zboření berlínské zdi, vytvořili jsme tu živý řetěz zde na hranici mezi bývalým západním Německem a Československem. Bylo to moc krásný, já jsem si to užil. Zábava ale začala už ve speciálně vybaveném vlaku. My jsme sem přijeli z Plzně vlakem z nostalgií. To znamená, že s původním vlakem hrála nám tam country muzika, byl tam pohraničář se psem, celní prohlášení jsme museli vypisovat, mít cestovní pas vypsaný, proběhla celní kontrola a takový to bylo celý vlastně jako vtipný a jsme si vyprávěli vtipy jako z doby totality. I přes nepřízeň počasí se vzpomínkové akce ke 30. výročí od sametové revoluce zúčastnili stovky lidí. Udavačství, konec sportovní kariéry i neuvěřitelná euforie v listopadu roku 89. Takové jsou příběhy našich sousedů, lidí, které ve svém okolí našli a vyspovídali studenti 6 škol v plzeňském kraji. 3 dny jsem si vzal volno a byl jsem v Praze. Spal jsem u svého strejdy a byl jsem celý pryč úplně. Konečně jsem si řekl. A nevěřil jsem tomu, že to jednou bouchne. Ani můj otec tomu nevěřil a přišlo to z nenadání. My jsme si vždycky mysleli na věčný časy, se Sovětským svazem na věčný časy. No, nádhera to byla. Tak vzpomíná na listopadové události roku 89 Oldřich Rosůlek, příbuzný bývalé interbrigadistky Vlasty Veselé, která zemřela v ruzínské věznici a syn člověka, který se podílel na odsunu Němců. V Západočeském muzeu v Plzni studenti prezentovali celkem 6 projektů pod záštitou organizace Postbellum. Naším úkolem tady bylo najít nějakého pamětníka a zpovídat ho a vlastně celý ten jeho život zaznamenat jakýmkoliv způsobem. Markéta spolu se svým týmem s reportáží o své babičce Jindřišce Šmídové nakonec zvítězila. Díky projektu se na veřejnost dostanou vzpomínky konkrétních lidí. Je to jako neuvěřitelně důležitý. Já vemu jenom svoji vlastní zkušenost nebo takovou poznámku z vlastní zkušenosti, protože na to, na co se nezeptáte svých rodičů, případně prarodičů, to už se nikdy nedozvíte. V plzeňském kraji se konal oblíbený festival filmů pro děti a mládež Junior Fest. Zahájení 12. ročníku se tentokrát konalo v Domažlicích. Je to hlavně především o představení mezinárodní poroty. Máme 3 poroty, představení, v kterých dalších městech se festival koná. Kromě Domažlic, tak jsou to Dobřany, Plzeň, Přeštice a Horšovský Týn. Na festival zavítal i herec a scénárista Zdeněk Svěrák, který se s diváky setkal v beznadějně vyprodaném sále zámku v Horšovském Týně. Já jsem to ani nevěřil, když jsem přišel na nároží, kolik vás tu je. A co jste všechno udělali pro tuhle tu slavnost? Děti vyspívali tak nádherně, že byste teď mohli spolu do nějakého. Dorazil také Milon Čepelka, spolužák i kolega z divadla, který exceluje v nejedné ženské roli. Úplně prvně to bylo v roce 1954, kdy jsme nastoupili na vysokou školu pedagogickou. Tam jsme se potkali na prvním setkání, když to začalo ten semestr. Plzeňský kraj je významným podporovatelem Junior Festu, protože se domníváme, že oceňuje všechny tvůrce kvalitních filmů pro děti a mládež.